Dobrý den, už na vás čekám, máte to nachystané. Dobrý den, moc děkuju. Tak, ne, můžeme jet. Tady máte dres a tady se šlape. Jo, děkuju. Já jsem věděl, že tady v Ratíškovicích je 3-kilometrový úsek staré Baťovy železniční dráhy, na kterém se dá jezdit na šlapacích drezínách, ale že mi to lenošení nevíde, že budu šlapat sám, to jsem teda netušil. Tak na druhou stranu, když tady dostanete žlutý dres, tak vám ho těžko kdo vezme, protože na tom 3-kilometrovém úseku, jak vidíte, se dá jenom velmi těžce předjíždět. Šozda Šurkovský! Kupředu! Každý ví, že Baťa dělal boty, ale málo kdo ví, že tady v Ratíškovicích těžil uhlí. A aby to uhlí mohl dostat do těch Otrokovic, do svojí elektrárny, tak postavil tuto dráhu. Uhlí bylo sice hnědé a nepříliš kvalitní. Traduje se ale, že vybudováním lignitových dolů chtěl Baťa uhlobaronům dokázat soběstačnost a vylepšit si tak vyjednávací pozici. Při stavbě dolu zrovna Tomáš Baťa 1932 zahynul a proto na jeho počest ten důl dostal jméno Tomáš. Uhlí, které se zde těžilo, bylo po Ratíškovické vlečce dopraveno až do Rohatce a potom dál k ústí Baťova kanálu. Přijelo tam 16 vozů, které se přeložily do těch člunů, které původně táhly i koně, potom traktor, že až myslím 43. to mělo vlastní motor. Ratíškovická vlečka během druhé světové války začala sloužit také osobní dopravě. A to jí vydrželo až do roku 1955. Měla 6 zastávek a délku 6,5 kilometru. Ruku v ruce s vytěžením posledního uhlí z dolu Tomáš byla ale zrušena. V roku 2003 se zrodila myšlenka pořídit tady tuto turistickou atrakci. Měli jsme první drezínu zhruba pro 4 osoby a potom jsme pořídili 3 drezíny po 6 lidech, takže odvezeme až 18 lidí. V roku 2004 přibyly k tomu tyto 2 vagóny, takže ten první je rybák, druhý je hitlák. A udělalo se tam muzeum Tomáše Batie a druhý je těžba uhlí tady na Ratíškovsku. No a protože se tady jezdí kolem po kolejích ke kanálu, místní nazývají tento projekt KKK. Já jenom doufám, že po mém dnešním výkonu nepřipojí další 4. K jako Kašpar. No nic, návštěva místního velodromu končí. Stejně jako končí celé dnešní putování a vy se jenom můžete těšit na to, kam vás zavezu příště.